Tak ahoj, u dalšího videa vás vítá kuchař Mucí Fuj. Dneska si uděláme kuřecí čtvrtky na vině se zeleninou, jo? Budeme k tomu potřebovat asi kilo kuřecích čtvrtek, jo? Rajčata. Píšou tam 10 kusů, já jsem prostě dal 5. Jo? Máme bílý víno, to budeme potřebovat 2 deci. Tady 5 lžic oleje, prostě pepř, sůl, pak nějaký žampiony, já jsem použil sterilovaný. Bobkový list, hřebíček, puškátový ořech, bazalka sušená, drcená a cibule. Jo? Tak na našem labu jsme si dali funkci restování. Jo? Dali jsme dno olej, ten už je rozpálený a budeme tam házet osolené čtvrtky toho kuřete. Jo? To prostě smažíme do zlatova, jenom prostě, aby měli zlatou barvu. Jo, z jedné strany, z druhé strany. Pak je vyndáme. Takže asi takhle nějak by mělo teď kuře vypadat, jo. Prostě 5 minut z každé strany, do zlatova maso vyndáme a dáme tam cibulku, jo. Tak, a dáme si smažit cibulku. Cibulku jsme osmahli asi na 2 minuty a maso vracíme zpět. Jo. Maso vracíme zpět. Přidáme 2 hřebíčky. Klidně 3. Přidáme muškátový oříšek, když ho dali jako čtvrtku polívkový lžíce. Tak trošku to posypeme. No. Tak. Bobkový list píšou 1. Dáme 2. A mazálku dáme, jo. Sušenou, drcenou. Tak přiměřeně. Tak. Kdybychom měli... Potom zalijeme bílým vínem 2 deci, jo. To podlejeme, jo. Přidáme na plátky nakrájená rajčata. Tak. A ještě žampíky. Tak, sterilovaný. Já jsem jich tam měl 250 gramů, ale jenom 125. Nebo tak nějak, co mi tady zbylo. Takže... Zase na tom asi tak nebudeme tak bazírovat, ne? Jo, takže to bychom měli tohle. No. Opepříme si to. Říkám, jako kuře bylo osolený, ale ještě bych to dosolil. Protože přece jenom rajčata nám pustěj. Takže takhle by to snad mohlo stačit. Takže měli bychom tam mít všechno. A teď zavřeme víko, nastavíme funkci drůbež a čas necháme nastavený na 25 minut, jo? Takže tady hlavně zase, aby to bylo utěsněný. Takže program drůbež a 25 minut tam máme už rovno nastaveno a jedeme. Tak uvidíme, co nám z toho zase vyleze, jo? Tak Lauben nám hlásí, že už je hotovo, tak vypustíme kolík.
Tak to otevřeme a podíváme se na to. No jo. Tak se ukáž, jak to vypadá. No, rajčata nám zůstaly takhle v tomhle stavu. Trošku... No, vidíme, že tam máme i takovou šťávičku, jo. Uvidíme, jak chutná ta šťávička. Nevím, čemu bych to přirovnal. Samozřejmě, že šťávička by se dala zaprášit, ale já si myslím, že to necháme takhle. Samozřejmě ty rajčata pustily docela i do šťávy, bych řekl. Tak. Vytáhneme kuře. Takhle vypadá asi dušený kuře. No ale masíko jako... To se prostě rozpadá, jo. No, chutnáme to. Já. Fakt dobrý. Takže si to nadáme s bramborem a ochutnáme to ještě. Tak jdeme to ochutnat s bramborkem, čerstvě vařeným. Takže masíčko krásný, prostě rozpadající se, jo. To je prostě dušenka, no. Jo. Takže vezmu kus takhle bramborky, tady vezmu ten žampík, trošku ty šťávy. A ještě trošku toho rajčete. Jo. Ochutnáme to. Je to spíš asi takový dietnější jídlo. Sice tam ten volej byl, jo. I ty kůže, tam jsou ty kuřecí. Ale myslím si, že na ty letní dny si myslím, že to je dobrý jídlo. Tak to ochutnáme. Já si myslím, že asi nenatchne ani neurazí, ale proč ne? Co furt vařit, že jo? Takže u příštích videí vás zdraví Mucifoj a zase se příště uvidíme. Tak čau!